Pane jo, tohle je z toho období? To jsem já tady, ten hubenej vpravo. Ano, čili 24 let na lodi. A prosím vás, já třeba mám na lodi trošku problém, jako mě tam není tak dobře. Ne? Ne. Jednak nesnáším, když nevidím břehy, což je na lodi často. Ano. To mě znervozňuje. A ona plula od někud někam, nebo stála jenom u břehu a vyhrávalo se? A plula dělala 14 denní túry, který byly z Fort Lauderdale, z Floridy, 14 dní po Karibských ostrovech. Aha. No a toto bylo v zimním období a v letním období to jezdilo po celém světě, prostě zase do jiných míst, ale ty túry nebyly delší než 3 týdny. Takže se vždycky pasažeři vystřídali. Na 3 My jsme tam doprovázeli různé tanečnice, tanečníky, zpěváky. Ano, ty čísla. A měli jsme prostě takový silný program. Hodně se hrálo teda. Musím říct, že jsme neměli ani jeden den volný den. Každý den. Měsíci. A druhá věc je, no ne, ale ono, když máte za sebou takovýhle příběh, tak něco to vás taky nechalo, ne? No jako tak člověk samozřejmě, pak asi člověk žije přehodnotí celý život a dneska si nedělám žádný starosti s malichernostma, který jsem považoval za závažné věci předtím, že jo? Jo, že to berete. Tak to je. No a co vaše rodina? Rodina je výborná. Mám dceru Terezu. Ano, tu známe, ta taky zpívá, tak, že jo? Tak, ta byla u vás, ano, taky ve vašem, ano, pořadu. Ta byla členkou skupiny Black Milk. Ano. Pak se to rozplynulo, teď každá z těch děvčat zpívá sama. Sama. Tereza se vdala v loni. Jo, už se vdala. No, úspěšně, si myslím. Už se vdala. Tak když měla 27, tak to už je dobrý. Jo, už měla 27. No to utíká někdy. Představte si, že zítra má 28. Zítra? Zítra. Prosím vás. Krásný, no. No ne, no, ale já mám ještě syna z prvního manželství. No. To je taky muzikán. Vy jste byl dvakrát teda ženatý. Ano. Aha. Takže ta paní s kufrem, to je ta druhá. Paní s kufrem tady dneska sedí v publikum. Aha, dobrý večer. No takhle, tak já myslel, že to byla taková ta jedna partnerka, tak ono předtím byl nějaký takový. A tak vy taky jste po několika týdne už. Nevím ani. Já si myslím, že... Já si myslím, že to manželství je takový, že člověk si to musí vyzkoušet napřed. No, no, no. Aby potom až... Jako natrénovat vlastně. Tak, až už má nějakou zkušenost, tak třeba to druhý, třetí, čtvrtý manželství. Může to. Hlavní je, když to dopadne, že jo? O tom vyjde, no. Je jedno, kolikátý, ale hlavně, když tak to pak nakonec vyjde. A já mám z prvního manželství syna, už mám 2 vnuky. Musel to muzikanti, jeden je kytarista, druhý je na buben. A zase oni, když si zvyknou na to hepčí, aby se to pak změnila, to by mohlo být dokonce pro ně zase určitý narušení, že by se začala vzdychat jako oni. Nevím, zkusíme nad tím porozmýšlet s trenérom a uvidíme. A potom nám to jim povedať. Ne, ale tak je to něco, co asi souvisí s tím, že ten výkon musí být maximální, že jo? Jo, jo, jakože ono mi to začne pomáhat při tom dýchaní, aby jsem byla uvolněna, aby jsem se nezikyslovala, takže ono mi to pomáhá při tom, aby jsem vládala. Tak. Ano. No, koukal jsem, že jinak jste změnila párkrát trenéra, to je běžný v tom tenise, že jo, to my sportovci děláme, že takhle měníme. Až přijde ten, co nám vyhovuje, to máte teď asi, ne? Jo, tak já jsem... No, vždycky ten poslední vyhovuje, minimálně posledních 14 dní teda. Tak já jsem s trenérem už 2 roky. Už a... 2? Jo. No. Tak ono to v tenise je také, že je to normálne meniť trénerov, ako jasné, že nie je tak často, ale vždycky sa dávajú také skúšky, akože turnajové, a keď to vyhovuje, tak to ide ďalej, a keď to nevyhovuje, tak sa musí presvedčiť. Tak sa musí meniť. No, tak niektorí vaše veci mne trošku i přizarazili. Jednak sa si všim, že sa hodne ráda fotografujete. Ježiši, nie až tak moc. Tak normálně. No jednou jste se dost jako vyfotografovala. Dost. jako až tak úplně vyfotografovaná jste tam byla. Jako jak, v té čokoládě myslíte? No to nevím, co to bylo. To ne. Ale byla jste taková hodně jako vyfotografovaná, tak jak jako jste. To jsem nebyla já. No byla. No ono to máte asi víc, tak se vám to už to, ale... No a prosím vás takhle, jaký to je třeba, když hrajete tenis, nemyslím závod nebo to, ale třeba jste hrála během té kariéry nebo trénovala s chlapem a teď z toho vymlátila 6-0, 6-0 třeba.
Tak to se mi ještě nestalo. Se vám nestalo ještě? Ne. A porazila jste takhle chlapa pořádně? Ano, akože, ale iba na tréninku. No, to stačí, ne? No. Co dělal vám potom, chudá? Tak níž, tak povedal, že jsem hrála brutálně. Jo. Řekl, že jste hrála brutálně a šel domů, jo? Jo. No ne, tak ono to je zvláštní, že jo? A v tenise zvlášť, to je individuální sport, tam člověk nemá na koho by to svět. No však veď to je to, že prostě já, jaký prehrám zápas, tak jsou různé povahy. Já jsem taká, že to vždycky dávám strašně na seba, no a tak někdy by som mohla akože aj tak menej to dávat na seba. Nie, že menej, ale tak prostě aj někdy věci, které nemusím, si tak strašně připušťám. No a když třeba prohráte, tak zuříte potom? Jako jste vstekla? Já jsem skoro smutná. Smutná? Uh-huh. No tak třeba tomu říkáte smutek, ale jak to vypadá? No tak prostě dojdem za trenérom, tak sklonil hlavou a už počuvám, no. Uh-huh. Že čo jsem urobila zlé a prostě tak možná i pár slz mi vidět. Tak, no. A takový, když jsou ty přestávky? No. No tam na té lavice. Co se vám tam tak honí hlavou? No tak mně se strašně veľa hlupostí honí hlavou. Jo. A právě, ano. No, a právě. A i tam na té lavice? Jo. A co třeba? Ježiš, já nevím. Moci, čo, ja neviem, keď som napríklad, to je môj problém s koncentráciou, hej, lebo ja by som mala dojsť na lavičku a proste hovorím, že o tom, čo som urobila zle, čo mám urobiť lepšie, ano, čo chcem urobiť ďalej. Ano. No a niekedy, keď mi to odíde, tak myslím na knihu, čo som čítala včera. Fakt? Tak, či vy si sednete a řeknete si, ja von se do ní zamiloval. Jo? Ja vždycky na to koukám, říkám si, na co oni myslí, dosť by to malinko osvietlila teď. Jo. Tak každý na niečo iné. Že vám to takhle uteče. No a pak je takový to, že jo, s některýma soupeřkama to znáte, protože se utkáváte pořád. A s některýma je to horší, protože se s nima pořád prohrává, ale pak přijde někdy ten den, kdy je porazíte. Mm-hmm. Jo. Jaký to je, když... Pak jsou ty, co jim to dáte teda, oni se bojí vás, ale pak jsou ty, co se jich bojíte vy, ne? Jo, no, tak aké to je, tak to je vždycky taky strašně dobrý pocit za dost učinění. Když vyhrajete. Jo. No a když se prohráváte a sedíte tam na lavičce. Tak to záleží, jaké je skóre, čo sa deje na kurte, či robím to, čo mám, či nerobím, či proste som nervózna, lebo tam je strašne veľa faktorov, čo sa môže pokaziť. A co rozhodčí, lezú vám na nervy? Ani nie. Veľakrát už na centri sú tie hokej, takže to je v pohode. No a podíváte sa občas, jestli tam je teda partner? No jasné, oni vždycky sedia môj tým, všetci spolu a to mám vždycky takú skupinku, ktorí ma hlasno pozbudzujú a kam dávam pestičky a kam kričím pome, takže tak. No. Jo, a on by měl mít i barevnou čepičku, aby si to hned viděla, ne? Ne, tak ono, ja ich vždycky vidím, lebo na tých kurtoch sú vždycky určené miesta pre nich. Áno, áno, takže ho máte blízko vlastne. Jo. A stane sa třeba, že sa tam podíváte a on spí nebo něco takového? Ne, to nie, ale napríklad keď sa pozriem a on robí, že... Ale už, no tak to je koniec. Jo, to vás zlomí. Nie, no potom on to schytá. Jo, takhle. On musí být pořád plné energie s váma. Jo. A hnát vás dopředu. Mm-hmm, ano. No a vaše maminka se nepletuje europoslankyně, ne? Není, kandidovala. Ona byla poslankyně vlastně u nás. Ale jo, a čím ona byla do politiky, no tak... No, robila. Teda zajímáte se o to taky? No, tak zaujímam, tak určitě vím, že by som to nikdy nemohla asi robiť. Nechcem povedať nikdy, hej? No, nikdy ne, to je ešte brzo. No, ale akože nie je to asi nič pre mňa, no. Ale proč? Akože, neviem, tak tam je to také dosť ťažké, no. No, těžší než tenis? Tak v inom zmysle, no, ja neviem, proste neviem, jak to mám vysvetliť, ale nie je to nič, čo by som tak inklinovala teraz. No, teďko nemyslím, ne, to ja myslím za 30-40 let. A... Už bude stará. No, to je ideální doba na politiku. Jo. No ne, tak přece to nebude člověk dělat, když je mladý, že jo? Jo. No. A je taky nějaká zábava, když jste taky na turnej, jako že jdete na diskotéku nebo někam? No, to skoro, keď dojdeme domov. To je jakože tak vyventilovat, to jdem někdy von se zabavit a tak, ale na turnajoch jedině na Miami. Je taká players party, aha, která je úplně úžasná. Jo. Mm-hmm. Tam chodí všichni hráči, vždycky tam aj veľa hráčů tancuje a tak, tam je to super. Jo, čili tam se jako může poseznámit leckdo takhle. No. A když přijde nová hráčka třeba, tak tam taky se dostane. No jasné, každý. Každý. No ono to je, vy vlastně pořád spolu cestujete jako takový pojízdný cirkus, presne, že jo? Presně. A toto presně vždycky hovoríme, že zase jiná krajina a zase tě jisté ksichty. A všichni s raketama jak blbci, jo. Že jo? A to ještě kurde, že tuf, tuf. A zase hrajú. A hepčí! Hepčí! Ono
to asi někdy leze uši na nervy nebo na mozek, ne? No, musíte niekedy si dát přestávku taky. Mm-hmm. Niekedy, hej, niekedy to také, že niekedy dojete na tú, neviem, je šnúra turnéu, teraz bola v Amerike, že 6 turnéu po no, sebe. No, to je strašné. A takže sme tam, ja neviem, skoro 2 mesiace, hej, v Amerike, potom sme týždeň doma, potom znova Ázia celý mesiac. Takže ono to, no je to ťažké, no. A když ste doma, tak ste kde v Piešťanech? Nie, tu v Bratislave. V Bratislave, jo. Mm-hmm. Ja bývam tu v Piešťanech. No, hej, hej, ja som žila v Piešťanoch a potom sme sa preselili do Bratislavy. Aha. Ale narodila som sa už v Bratislave, takže je to také, no. Jo, takže když máte volno, tak jste v Bratislavě. Jo. Tady se zrekreujete. A tu je trénujem. A tady trénujete. Mm-hmm. A vy jste lepší na tvrdých površích? Prvý, čo jsem hrala semifinále Roland Garros, tak to bylo na Antuke. Mm. Ale teraz už mám, akože nechci povedať, že radšej, ale ten betón je dobrý. Jo, jo. A ty pecky zprava, že jo? Jo. A ještě mi řekněte, co ještě levačka. Je to proti mě? Je to. Mm-hmm. Že jo? Jo, je to, lebo prostě ten servis, tak to vám to vysvětlím. Keď stojíte na výhode, a lavacký servis sa vám točí von, hej? Áno. Takže mne sa točí do backendu. No. A proste nemám taký dobrý, preto je to lepšie, lebo pre nich je to výhodnejšie, lebo my hráme iba backend. Aha. A ona hneď tým forehandom, keď to hráte cross, tak ona hneď forehandová ženie po lane. Takže jo, jo, jo. Jo. Pekný svinstvo, čili hneď vás žene po lajně. No ale vy to víte, ne? No. Čili to odehráte a jdete k lajně rychle. No ale ona to velakrát aj změní. Takže no ale když vidí, že tam člověk běží, tak to dá presný zpátky, že jo? Presný. A to si člověk zadře tenisky úplně a nic, že jo? Presný, no, takže lavačky, no. To je těžké, no. Ale jakože no a ještě takový to se dělá věda, vždycky ty boty a tyhle ty různý potítka, tak potítka, je to nějaký důležitý? Ako potítka jsou na to, že já jsem, že keď se potím, tak se utrím, aby jsem nemala z toho nervy. To vím, to. To jsem i viděl, že sedím tak jako moc. Já to dělám ale taky, ale bez potítka, no. Ale jinak, já z toho vedu moc nerobím. Ne, oni, no ne, ale že některý mají takový speciální, anebo takový barevný a dělají no, si no tak takový to záleží, jakou máte značku, oblíkatě a podle no, toho, čeho oni vám dají. No, no. Bude mamina. No ne, ale tak no, tak doufám, že budeme mít také možnosti, že potom už budem moc robiť iba to, čo budem chcieť robiť. Kde budete bydlet třeba, tak byste bydlela jako. No tak my už bývame tu v Bratislave. Máme, hej, v meste bývame a tam sa mi to páči. No to ja chápu, že se vám tam páči, ale jsou pak takoví, co říkají, že chtějí být stranou a tak, a měli klid a izolaci, tak to vy nejste. No, ale akože však ja mám kľud, keď som doma, mňa tam nikto neotravuje, takže ja som nezvonia mi na zvončeky nikto. Ne? Nie. No, takže ja som a funguje ten zvonek? Jo. Jo, funguje. A vy, když ste ako takhle doma, tak ste s partnerem doma a nikto vás neobťažuje? No, tak jasné, že telefón, proste na to mám dva telefóny, že jeden mi vyzváňa, druhý mám taký súkromný, že proste keď chcem mať kľud, tak mám kľud. No. A ten, co vyzváňa? Tak ten je bokom. No ne, kdo tam zvoní? No já nevím, ježiš, já nevím, novináři, ale jo, tohle to. No. Tak to je takový drnčák, ten je jo stranou, a jo pak je ten soukromý. Jo, na to skýt. Akože viem si predstaviť, že by sme, neviem, že by som z roka chodila na pár týždňov alebo na pár mesiacov na Floridu, tam je to pekné. Jo, tam sa vám to líbí? Mhm. Mhm. Ale inde nie. Inde ne? Mhm, moc nie. Mne sa páči doma. Jo? Mhm. No tak to je hezký. Tak byste mohla trénovat mladý Slovenky časem. No tak uvidím, uvidím. Keď bude záujem a keď mě to bude bavit, tak určitě. No, a co myslíte, tak teď, když jste to prošťouchla s tou Austrálií, no tak jak to vidíte? No, chcela bych jít dělej, no. No, no a tak co teď? No. No tak co? Kde byste to teď viděla v rámci Grand Slamu? Tak to je, ježiš, to je také, to teraz, keď poviem, že by som chcela. Ne, nebojte se to říct, to musíme naplánovat, zaměřit se na to, říct si, že to dokážete a dokážete to. Tak Austrália mi ukázala, že mám na to, môžem to dokázať. Je to strašne ťažké, ale proste viem, už som bola v tej situácii, napríklad vo finále, už som bola teraz, takže druhýkrát budem vedieť, čo, keď sa tam dostanem, čo to obnáša. Čeká, no. No tak teď to uděláme kde? Ta Austrália byla pekná strašně, no. Albo Roland Garros, no, ale to je na Antuke, no. No tak to je na Antuce, no. No, to nevadí. Nevadí? Ne, ne. Pak udělejme Roland Garros. No. Co? Dobre. Příští rok? No. Já bych se již tak stavil, ale jo, dobré. Potřebuji vědět, jestli to bude finále teda aspoň. Tak je to vyjde, tak to platí. Dobré? Mhm.
Jo, to se vám líbilo. Tak se mi líbilo, tak jsem mám už připravené vety v angličtině, že hledám si prácu, jsem barman. Tak jsem tam pozrel pod tým barom a hovorím, hledám manažera, tak čo chceš? Hledám prácu. Jsem barman. Přijdi zajtra, tak ten manažer tam zajtra už nebol. Jo. Tak jsem tam, se tam nastoupil a teraz jsem tam ostal ztratený v té místnosti, tam se to začalo všechno připravovat a já tak jeden si vám hledal, že ty pojď so mnou. Čo tu hledáš, čo tu chceš? A byl z Južnej Afriky, tak samozřejmě ještě mal ten prízvuk, co jsem mu vůbec nič nerozuměl, tak hovorím, že jsem nastoupil 5 minut a už mám nějaký průsor, už mě bral někde do kancelárie. Tak hovorím, dobré, no. Odkiaľ si, čo tu robíš? A jsem se tak vyrábkal, že jsem tu byl včera a hledám prácu. A vieš to robiť? Hovorím, jasné, viem. Chod naspäť. Tak jsem začal ty poháriky čistiť a zametat tu podlahu a potom ta angličtina se na mě nalepila, bo to jsem chodil deň, cez deň do školy a večer jsem v tom klube robil. Pracoval.